Dobrý den, jmenuji se Gabriela Premusová a ráda bych vám v tomto mini díle ukázala typ postavy hruška a jak si vybrat správně kabát pro tento typ postavy. Častokrát narážím na problém, že prostě nevíte, jaké kabátky nosit a narážíte mi zadečkem doslova na vyštíhlené střihy, kdy horní partie je geniální a spodní partie prostě nedopneme knoflík nebo nám pne v oblasti posledního nebo předposledního knoflíku. Je tomu tak? Já myslím, že všichni, co máte ty postavy hrušky, takhle kývete, protože to je klasika v oblasti kabátů. Ani tyto střihy pro vás nejsou příliš vhodné, protože ve spodní partii opět nebývá příliš prostoru a ten zadeček, který máte krásně klenutý, se nemá kam vyklenout a většinou se vám začne rozevírat tato spodní pasáž. Jsem si oblékla kabát, který je pro vás prostě záchranná záležitost, kde budete vypadat skvěle, ukážete svůj nádherný vosí pas, ale zároveň je v kabátku dostatek prostoru na váš zadeček. Veškerá pozornost jde potom do oblasti horní, to znamená, vaše jemně spadlá ramínka my nahradíme tady tímto nádherným kapucovým límcem, který, jak vidíte, tak udělá tady ten objem a změkčí tu fazonku, nejsou to ty ostré linky, ostré linie a také ta kabátovina je velice měkoučká a příjemná. Takže se vám naformuje na postavu, zůstanete v teple a s pružnou počívkou uvnitř to bude prostě paráda. Další výborný model pro všechny hrušky. Nezapomeňte, je tady kapuce, jak jsme si říkali. Pro vás záchranný modul, ne klasické formy do V. Prosím vás, opravdu na ty fazony zapomeňte a když tak je vyplňte velkou šálou nebo si převažte obrovskou šálu kolem ramen, aby jsme vyplnili ten prostor, kde ty vaše ramena prostě nejsou. Samozřejmostí jsou pro vás vycpávky, protože vy potřebujete, aby tady ta definice se vytvořila a udělala tu korelaci toho zadečku. Tady máme teda nádherný model pro vás, vidíme kapuci, vidíme lehce propasovaný, projmutý právě kabátek, ale co vám chci ukázat na zadní partii, pokud máte opravdu vyklenutý zadeček třeba i dozadu, tak stačí, když tady otevřete zip a zadeček rázem bude mít mnohem více místa se tam krásně ukotvit a bude tam mít prostě ten prostor na to, aby jste si mohla pohodlně sednout a pohodlně v kabátku být. Další verze, kterou lze použít, tak je tento kabát, avšak tady už ta ramena musí být definovaná. Víte, každá hruška má trošku jinak tvarované tělo, některá má ta ramena jakoby hodně spadlá, některá ne, takže vy, které nemáte až tak spadlá ramena, tak můžete i tyto lehce proštíhlené vlastně v pase kabáty, které jsou lehce do A, ale mají tady tu fazonu takovou, že si ji vlastně můžete zavřít. A právě tady pak přicházejí ty šály, které nabudí ten efekt toho většího vrchního dílu. Já věřím, že vám informace o kabátech byly ku prospěchu a já se budu zase těšit příště na další typ postavy a kabát.